Ahoj, vítejte u nové hry, která se jmenuje Tropico 6. Je to simulátor diktátorského ráje z Karibiku. Tropico známá to série. Už šestý díl vyšel právě dnes nebo zítra. Záleží, když se na to koukáte, nebo někdy jindy. A je to budovatelská strategie, kde můžete hrát za toho nejlepšího diktátora na světě. Za sebe. A stavíte na tropických ostrovech tu ultimátní utopii, ten ultimátní ráj, kde vaši lidé budou spokojeni a nebo budou absolutně zotročeni. To už záleží všechno na vás. Tropico 6 přináší docela dost novinek oproti předchozím dílům a jsou tam, nebo těmi největšími je správa několika ostrovů hnedka najednou, takže můžete mít více než jeden ostrov, na který můžete budovat to svoje místečko, ten svůj ráj. A samozřejmě není to jenom o budování, ale je to taky o nějaký té správě svých obyvatel, o udržování vztahu, o tom, že jste za dobře s místními komunisty, s místními rebely, demokraty a dalšími různými frakcemi. Snažíte se prokličkovat, přežít a být tím jediným nejlepším vládnoucím diktátorem široko, daleko. Tady jsou ještě novinky, že můžete stavět... Nebo stavět, nebo je nestavíte, vy je kradete ze světa. Tyhle ty známé budovy, jako Eiffelova věž nebo Socha svobody. A můžete si je prostě ukrást a dovést na svůj krásný ostrov a tak ho zkrášlit ještě více. Já mám nahráno trošičku z bety, ale jenom, hele, žralok. Trošičku málo, pár hodin jenom. Takže nějaké ty základy. Tropico jsem ale bohužel nikdy nehrál, takže to bude o to zajímavější teda. Nemám žádný zkušenosti s předchozíma sériema, což je trošku škoda, protože nemůžeme tak porovnat. Nemůžeme tak porovnat předchozí díly. To je škoda, ale zhodnotíme tak aspoň ten novej díl. Tady bychom si měli být schopni vybrat našeho El Presidente, proč je ta grafika tak hnusná? Nevím, podíváme se do nastavení, ještě to tam budu muset trošku asi poštelovat. A nebo to také je prostě, no uvidíme. Ale už v betě ta hra jela velice stabilně, velice stabilně, ale jakože je tohleto rozmazení jako... Myslím, že vlastně... Počkej, na to se nedá koukat, začneme znova, options, grafika. Tak, bude to vypadat líp? Trošku. Moc ne. Moc lepší to není. To je jak soudce, to je jak nějaký faraon. 70. léta. Vy tady můžete hrát od koloniální éry až po jako současnost v podstatě. Protože můžete třeba... to je zamknutý, musím něco splnit. My budeme strašně cool. Diktátor. Baret. Ne, a my si slamák. A... Co si dáme za fous? Ej, kníra. Pencil mustache. Dá se to otáčet? Ne, nechci odejít. Braille 70-kový. Proč? Tak jo, no, tak si dáme dudlík. Necháme si hnědý fousy. Barva našich... Je škoda, že se tady nedá nastavit normálně RGB nebo něco v tom stylu, že tady máte jenom presety, necháme to hnědý, ale main color, to bychom si mohli nastavit. Pink, co tam máme? Máme to docela pěkný, červená, bude moc do červena, zelená, necháme to takhle, to je všechno. Ano, děkuji, prezidente, trades. Tak, to jsou naše v podstatě vlastnosti. A vy si můžete nastavit. Nazdar, Kamila, čau, vítej. Typický amík. Ne, já to chci, kolečkem. Kolečkem, podržíme kolečko, můžeme otáčet.
Nás dělá, ale to afro nás dělá jako menším hodně. A měli bychom si spíš koukat na tohle. Takže, the standing penalty of rejecting demands is decreasing by 50%. Participants and presence have been ended by force on unselected rebel. Jo, máme menší postih při odmítnutí požadavků. Increase the standing with each faction, by zvedne nám to vztah s frakcemi o 2. A s každou, takže všichni nás mají rádi, skorumpovaný. Všechny platby na moje švýcarské bankovní konto jsou zvýšeny o 5%. A pala, the palace decreases the crime safety nearby. Jo, palác snižuje v okolí kriminalitu, nebo jako bezpečí kriminálníků, myslím, že o 30, tak nějak. Tak nějak normální, žádný efekt, okay. Tady v té hře se asi úplně nevyplatí být normální. The standing, gain of infection, election species increased, relations, loss for asking a superpower for financial aid is decreased, praising a superpower increase. Jo, takže když budeme vychvalovat supermocnost, tak naše vztahy budou zvýšeny o 25%, když zažádáme o finanční pomoc, tak budou sníženy o 25% a možná když zažádáme normálně, tak budou sníženy o víc a takhle jenom o 25%. A descending gain for praising effect. Když budeme vychvalovat nějakou frakci ve volbách nebo ve volebních proslovech, tak tak vlastně to naše postavení s nima se zvýší o 50%. Pyromaniac, there is a chance of catch a fire, I will visit. Je zde 5% šance pro budovy, že splanou po té, co je navštíví El Presidente, což jsme my. Deficiency of all fire stations is... Efektivita všech požárních stanic je zvýšena o 25%. Okay. Navýšení skladů pro všechny budovy, loading capacity, což jsou jakoby nákladní kapacity, všech těch přepravců a lodí a maximum pasažérů těch letadel a turistických lodí o 5%. To zní docela úplně tak blbě. A zvedne nám tohle, co nám zvedne efektivitu všech budov o 1%. Sníží nám to job happiness, což jako spokojenost s tou prací všech budov o 2. El Presidente usually does not leave the palace. A El Presidente obvykle neopouští svůj palác. Takže v podstatě nám to zvedne jakoby efektivitu, ale ty lidi jsou v té práci méně spokojení, což se mi nelíbí. Mně se líbí docela to spatial sense prodigy, protože budeme mít stockpiles bude zvýšený, kapacita, náklady pro ty teamstery, to jsou ty lidi, co vám převáží ty věci z výroben do skladů a ze skladů do výroben a ze skladů do přístavů a prodávají to a tak dále. A maximum pasažérů na letadlech a lodích, což nám vlastně bude přivážet víc lidí. Pyromaniak je docela sranda. Manipulativní, to už kind of normal corrupt. Abych pravdu řekl, tak se mi docela líbí charismatický a apologetic. Pojďme spatial sense prodigy, to je takový palác. A ještě si tady nadizajnujeme. Dá se to nějak posouvat? Se nedá vůbec nějak posouvat? OK. Nadizajnujeme si tady palác. Máme tady nějaký altánek s fontánkou, tady další fontánka, hezky. Layout, můžeme si vybrat. Backyard, zadní dvorek. Ne, samozřejmě nechceme zadní dvorek, chceme, aby to bylo všechno vidět jako venku. To je takový přeplácaný a je tam stín všude. Tohle se mi docela líbí. To je taková klasika. Tohle je taky dobrý. To je dobrý, front yard. Zahrada je v pohodě. Co tady dál? Pool, bazén, to nechci, aby mě ty moji otroci, teda obyvatelé, občané viděli, jak se koupu. Tohle se bude hodit asi. Japonský kapříky tam nechceme. Necháme tohle obyčejný, to vypadá dobře. Tak. Deko. Proč se to nehejbe? Jak to, že ty vlajky jsou animovaný a tyhle ty paňáci nejsou?
A palác jako takovej, si můžeme vybrat barvu, mimochodem. Béžovou, oranžovou. A... Ty koloniální stavby byly vždycky takový jako barevnější, že jo? A mi se líbí docela ta pastelová, oranžová, nebo ta béžová, nějaká, ne, tu béžovou. A počkej, ještě tu druhou barvu. A... To není špatný, terakota. Styl oken. Mně se líbí... Tohle, to je taková klasika asi. Necháme tam ty cíly. No ty základní, tohle to. Tak, to by bylo. Hurá, máme na... yes, doufám, že se to automaticky uložilo. Znova to dělat nebudu. Nazdar, Skabone, vítej. Tak, my si dáme mise. Vy si můžete dát normálně tutoriál, tam mám to vysvětlí hezky všechno. Ten tutoriál je docela v pohodě. Ten tutoriál je celkem hezky udělaný, to o tom žádná. Sandbox, klasika, prostě dělejte si, co chcete. Můžete si to úplně tady krásně nastavit, všechno možný. Velikost mapy, množství země v podstatě, kolik ostrovů. To je, jak bude velký váš hlavní ostrov, klima. A všechno, peníze, prostě klasický sandbox. Super. Detailní, poměrně detailní nastavení. A, jo, my si dáme misi, ale. Protože tam jsou... Tam máte nějaký ten směr, tam vám to udává ten nějaký cíl a budeme začínat v koloniální éře. A tahle mise se soustředí na pašování, logistiku, přepravu nějakou a proklamaci nezávislosti. Takže difficulty máme easy, normal, hard, dáme normal, uvidíme. Tuhle mise jsem hrál v betě, nedohrál jsem ji, protože jsem to už nestihl dohrávat. A vím, že jsem měl trošku... Já jsem tam testoval různé věci, takže to podle toho vypadalo ta hra. Ale teď už by to mělo být lepší. Most beloved presidente, do you remember tropical? Emerald palm trees, platinum beaches and crystalline seas, from which the sun reflects like the twinkling of jewels and golden coins. It is I, Presidente. Penultimo! Your faithful aide, your biggest fan. I chronicled your triumphs. Fear not, for nothing was written down. Penultimo never forgets. Unless he is told to, of course. So, let us enjoy these stories of the past. And what better place to start than the time you first met your loyal Penultimo? Oh, most successful Presidente. It was like the first sunrise of my life. S.O.S. Ten humor je tady skvělý. Hello there. Yes. I'm Lord Windham, voice of the cloud. Okay. And it's your job to do as I say. Until your mandate runs out, at least. Dobrá, čekaj, nás tady ještě na něco... mrknu. Cool. Jo. Mocní přátelé, vybudujeme silnou nezávislou banánovou republiku. Přesně tak. Akorát budeme pěstovat cukr, ne banány, ale to nevadí. Lord Roger Windham nám zadává úkol, abychom postavili jednu plantáž na cukrovou třtinu. My to... jo. OK. Ale... jo. Ostrov je těsně vedle. Tak, tohle je naše tropiko. Naše místečko, kde budeme sídlit a budeme tady obhospodařovat. Hele, to jsme my! To jsme my! El Presidente, v naší havajský košili. Kolik je rok? Sedmý rok? Bude něco 1800 nebo tak nějak. Já akorát možná lehce ještě opravím ty nastavení, protože jak streamuju, tak to úplně jako... Ještě shader asi nepotřebujeme. Tak. Trošku to zamávalo těma FPS-kama. He. Jo, já streamuju, nahrávám a ještě hraju.
A teď nám to krásně drží 60 FPS. Nois, předtím to bylo 50, jenom skákalo to. Takže tohle je náš krásný ostrůvek. Tady máme nějaké bunkhouse, což jsou takový baráky. No a ještě koukám na hlasitost a ty voice volume, to taky snížíme, protože, no, lehce jenom. A FX volume snížíme. Protože, jo, to by mělo být dobrý. Takže to jsou baráky, kde bydlí prostě víc lidí najednou. Tady máme slamy, tady, taky prostě chajdy, chatrče, tam bydlí většinou lidi nezaměstnaný nebo velmi chudí, protože vy tady máte několik sociálních vrstev a máme 29 bezdomovců v podstatě, což bydlí v těch, ty jako bezdomovci se počítají lidi, kteří bydlí v těch chatrčích. Máme tady nezaměstnaný lidi, tady máte spousta možných tabulek, údajů, grafů a všeho možného. Já nevím, jak to bylo v předchozích Tropico hrách, ale přijde mi, že tady to možná trošku jako přehánějí Leonce v těch věcech. Nevím. Tady je kompletní přehled, tady máte takový ten základ. 770 minus jsme. Naše švýcarské to bankovní konto nemá nic. Tady jsou naše vztahy s frakcema, což jsou royalisti, což byl ten Lord Windham, a tady jsou revolucionáři. My si musíme tak nějak udržovat v dobrý rovnováze. My jsme teďka jakoby pod nadvládou těch ty koruny, což je, pokud se nepletu, tohle, což je ten mandát. A my ho musíme udržovat snad, dokud neuděláme nějaký převrat či co. Prostě musíme vyhovět vždycky tomu Lordu Windhamovi. Jak tenhle čas vyprší, tak jsme v loji. Tak, a my musíme postavit cukrovou plantáž. Jak to uděláme? Jestli dáme mimochodem těch budov tady je jako. Ostatní hry by si mohly brát, řekněme, nebo budovatelské hry by si mohly brát příklad, protože těch budov je tady fakt jako docela dost. OK. Potřebujeme udělat tady food resources, plantáž. Máte tady ještě plantáže na spoustu různých typů surovin. Kolečkem si to můžeme otočit. Podržíme shift a kolečkem, ne, podržíme ctrl a kolečkem přibližujeme, oddalujeme. Takový zvláštní trošku systém, ale je to tak, jak to je. Tady si můžete přepnout, co chcete pěstovat, kukuřici, banány, ananasy a tak dále, takhle. My potřebujeme cukr, víte, jak se změnila ta mapa. Takže to zelený samozřejmě značí tam, kde to bude mít nejlepší výtěžnost, tady je efficiency. Takže my si to tady hezky otočíme. Já tam budu chtít udělat minimálně dvě nebo tři, takže teď to má třeba efektivitu 80, 87, když se dám úplně prdnu na tak, to bude mít, no stovku to nebude mít nikdy, protože tam jsou nějaký místečka, ale prdneme to asi sem na 87 a pak tam máme, kolik tady, 82? Jo, prdneme to sem na 87, tak, výborně. No a budeme potřebovat k tomu ještě nějakou tu cestu. Mimochodem cesty se dají jako stavit takhle různě, nejenom jako do pravýho úhle, ale i třeba takhle, ale to by zbouralo tu chatrč. Takže my to uděláme takhle, ono se to napojí automaticky na to samo. Jo, mezerníkem oddalujete, což mi přijde takový, já nevím, všelijaký. Myslím, že jo, plusem, minusem můžeme pauzovat a stavit. Vy co máte, tak máte tady quick build nástroj, že zaplatíte prachy a ono se to okamžitě postaví. Nemusíte čekat, až tam přijdou tyhle stavaři, což jsou lidičky, myslím, že odsaď, že jo. Ne, to jsou plantáž, tady construction office, jo. Tak, a my jsme postavili plantáž na cukrovou třtinu, teď tady máme zaměstnance, nikdo tam stále nepracuje, tak. I mean suggestions. The plantation's growing nicely, I take it? Už to vyšlo? Ano, už to vyšlo, je to venku. But there's money in it. Dobrá, máme postavit palírnu na rum a můžeme si pak vybrat odměnu 3000 peněz anebo prodloužit ten mandát právě, o čem jsem mluvil, na 12 měsíců. Já postavím ještě jednu farmu, tady jsou nějaký, myslím si chtěl říct, tady jsou nějaký zvířata a tak asi ne. Trošku to zrychlíme, pustíme spíš hlavně.
Tak, dám ještě jednu plantáž. Já hlavně nezapomínat přepínat, protože já vždycky jsem... Zapomněl přepnout a pěstoval jsem většinou kukuřici všude a pak jsem se divil, proč mám málo cukrový třtiny a proč mi nedělají rum. Tak, tohle je jeden z takových typických úkolů. Tohle je spíš takový jako postav to a tady máš prachy, anebo ti prodloužím mandát a prostě nic se neděje, že? Tohle je ale požadavek, který vy můžete přijmout, anebo ho odmítnout. Tím si ale poškodíte vztahy a přijdete o tu případnou odměnu. Když to přijmete, tak tu odměnu dostanete. Ono občas můžete mít tyhle požadavky, které jako se vám úplně nehodí, řekněme, do krámu a nechcete splnit, nechcete to provést, takže to můžete odmítnout. Ale on nám zadává, abychom uskutečnili obchodní cestu s korunou, což se nám bude hodit, protože prostě získáme peníze za to. A pak si můžeme vybrat peníze, anebo prodloužit zase mandát. Já to přijmu. Není na to žádný časový limit, takže to je v klidu. Tady ještě dostavíme cestu. Tak. A my... Jo, a mimochodem pravým tlačítkem můžete otevírat menu stavařský, což je super. To je bomba. Tak a v industry bude rum distillery. To postavíme... vedle našeho paláce, aby jsme to měli blízko. Nevím, tady zbouráme tu chatrč, tak. Jo, a tady proudí lidičky, což jsou lidičky, kteří jdou stavět sem. A... Corruption is so rife, governor, that we have to pay a bribe to find out how much to pay in bribes. Korupce je tak, no, nevím, co je rife úplně, ale v podstatě asi jako tak rozšířená, guvernéne, že musíme zaplatit úplatek jenom proto, aby jsme přišli na to, kolik, nebo jak vysoký úplatek máme zaplatit. Tohle je vůdkyně Sofia Ortega, vůdkyně rebelů, revolucionářů, a ona vám bude taky dávat. Jo, většinou na těch mapách spolu bojují nějaký ty frakce a vy tak nějak musíte mezi nimi bruslit. A tady zrovna jsou to royalisti a revolucionáři. A ona chce postavit tavernu a za nám můžeme si pak vybrat buď to 10 revolucionářů nebo migrantů, který smýšlejí s revolucionáři, protože jsou tady frakce a pak probíhají volby a teď čím máte víc lidí z jedné či druhé frakce, tím se překloníte na jednu nebo na druhou stranu. 2000 peněz, anebo získáme random blueprint. Co je blueprint? Blueprint je v podstatě některé budovy prostě stavit nemůžete, dokud je nevyzkoumáte. A tohle je docela výborný způsob, jak to udělat. My to přijmeme. Tavernu stavit rozhodně budeme, to potřebujeme, protože tady vypěstujeme, je to podobíhá tahle hra v podstatě jako typická ANO série, kdo nikdy nehrál Tropico, tak je to jak ANO. Prostě pěstujete něco, to něco zpracováváte někde a to něco, co z toho vyleze, pak buď to využívají vaši lidi, anebo to prodáváte a z toho pak máte peníze. Takže tady pěstujeme cukrovou třtinu, z tý pak vaříme rum a rum pak buď to exportujeme, anebo jde právě do taverny. A taverna bude pravděpodobně v zábavě, ano, zábava. Tavernu můžeme postavit tady u lidíček. Tady třeba takhle, bum. Tady máme kostel s hřbitovem. Tady náš fáterník. Ne, to je ptíška, ok. A tady jdou věřící. Jo, vždycky ty šipky, protože tady každý človíček. Každý človíček, tady to funguje jak třeba nějaký rollercoaster tycoon, to já vždycky přirovnávám. Každý človíček je svůj individuální jednotka, tady vyloženě záleží na každém člověku. Máte tady i stromy rodinný. A ty lidi se nějakým způsobem jmenujou, tady máte vždycky vypsaný, co dělá, kam jde, kolik jí je, co je to jakoby za kategorii, protože těch kategorií máte děti, máte dospělí a myslím, že i seniori tady jsou. Původem odkud je, jak je na tom jako sociální vrstva, takže ona je úplně žebrák v podstatě, je zkrachovala, nemá prachy. A jaký má vzdělání, protože to, i to tady hraje roli. A samozřejmě vzdělání se pojí zase s tím, jak ty lidi volej a jak jsou chytří, že jo, a co dělají a tak dále, jak jsou snadno ovlivnitelný, takže všechno souvisí se vším, kde pracuje, kde bydlí, jo, bydlí
kdyby vás to mohlo tady takhle přesunout. Bydlí tady... Proč je vedle mýho paláce tady ta chatrč, kde bydlí tahle ta Marie Ruiz? A víte, že i v každý chatrči máte prostě jednotlivý ty lidi. A můžete si na ně kliknout. Můžete si na ně přepnout. Mezerník. Můžete podplatit. A můžete je i zabít případně. Tak, tomu se někdy dostaneme. A ty lidi mají taky samozřejmě nějaký potřeby a věci. Co, štěstí, spokojenost, potřebují jídlo, potřebují zdravotní péči, zábavu a tak dále, spoustu věcí. A musíte to naplnit, když to nenaplníte, tak budou samozřejmě nespokojený. Když budou nespokojený, tak vás nebudou volit, že jo? A tady je vlastně vaše jakoby, názor na vás. Tady máme její myšlenky, to je přesně jak v Coaster Tycoonu. Co si myslí a v podstatě co chce, nějaký třeba i požadavky nebo takovéhle věci. Ne, mezerník. Tak, tady pěstujeme myslím, že kukuřici. Jo, kukuřici. A kukuřice by měla být normálně na... Kde uvidím jídlo? Tady. Ne, tady je spokojenost lidí. Jo, ne, tady máte, co dává jídlo. Takže jídlo nám tady, můžeme pustit, jídlo nám dává ta plantáž kukuřičná, jídlo nám dává, tady chováme dobytek, a schovu dobytka, vidíte tady, tady máte, tady jednak, můžeme projít celou, když už jsme u toho, můžeme projít, jak tam vypadá ten panel s tou budovou. Název budovy, co se tam děje? Tady si vybíráte pracovní režimy, k tomu se třeba někdy ještě dostaneme, to není důležité do začátku. Tady si vybíráte rozpočet, můžete navýšit a snížit, a tím samozřejmě ovlivníte, jak ta budova funguje. Tady máte, kdo tam pracuje, kolik míst a kolik je obsazených. Tady máte, jaká je ta kvalita té práce, to znamená, člověk, který bude požadovat lepší nebo kvalitnější práci, a to jako myslím jako pro něj, že v ní bude spokojnější, tak nebude pracovat v nějaký horší práci. To znamená, můžete tak nějak jako odhadnout, že v práci, kde, která bude mít nižší kvalitu, tak člověk, co očekává vyšší kvalitu, nebude úplně spokojený a nebude pracovat tak dobře. Jaký to vyžaduje? Vzdělání žádný, takže tady můžou právě pracovat ty nevzdělaný chudý lidi. Jaký je plat? Jaká je kvalita jídla z toho, evidentně samozřejmě, čím zase jakoby lepší člověk tam pracuje, tím je to kvalitnější všechno. Efektivita, tady máte sklad, co to produkuje, jo? To je sklad, kolik se to tam vejde a tady, co to produkuje. Tahle budova produkuje maso a kůže nebo kožišiny. A ty zase někam jdou, ty většinou jdou do nějakých vašich skladů. Tak. My jsme postavili... Ano, vím. Nebudeme ochutnávat. Jolly good. My jsme postavili destilérku, takže můžeme si vybrat 3000. A nebo 12 měsíců prodloužení toho mandátu. My si vybereme 3000. Viva la revolución! Si, señora. Výborně. My si můžeme vybrat migranty, ale jako revolucionáře, takže oni budou schvalovat revolucionáře a budou mít ten názor prostě na nich. Vám neustále proudí lidi do toho vašeho tropika, takže ta populace se furt objevuje, ale to je takový způsob, jak získat víc lidí. Čím víc lidí máte, tím víc se můžete rozšířit, protože sice hezký, že budete stavět všude, ale když nemáte lidi, kteří v tom budou pracovat, tak tam to nefunguje, že jo? Že potřebujete lidi. Tohle je takový boost, ale za cenu toho, že se přikloníte víc na stranu revolucionářů. Nebo 2000, ale peníze jsme teďka dostali, a nebo náhodný blueprint, takže to si dáme teďka, uvidíme. Rovnou nám to dá další quest. No, výborně. Máme postavit 3 Teamster porty, přístavy na 3 dalších ostrovech, to přijmeme. My jsme ale myslím, že měli dostat blueprint, ne? Někde? Co? Nedostali jsme ho? Něco jsme získali, nevím, co to tam napsalo. A ono to bude asi stejný, takže myslím, že operu jsme získali. Tak, my musíme postavit 3x Teamster, což je Teamster port. Teamstři, to je... Když bych to přirovnal, tak třeba v ANU je to skladiště, jako marketplace. Je to v podstatě
ty lidi, kteří tady pracujou, tak vidíte ty žlutý šipečky, to jsou ty lidi, kteří pracují v té dané budově, těma žlutýma šipečkama označený. Týpek teďka vyjel z destilérky a vrací se, můžeme někoho sledovat klidně, tenhle jede, goods, má kukuřici, jo, má naleženo zatím nula, nakládá, 340 kukuřice naložil, jede z plantáže do doku, TD, sem zajede, tady máme dok a tady je uskladněno, 519, teď to přibyde, protože tam přivezl novou kukuřici, tak, a z toho doku, to je ten přebytek, co máme, jo, to, co vlastně nepotřebujeme, nebo to, co se nespotřebuje automaticky těma lidma, tak proudí do doku. A k doku vždycky přijede takovýhle parník, který to nakoupí automaticky. A protože tady jsou nějaký... kde to je? Tady. Pak za chvilku se na to podívám, protože na to máme úkol. A oni to automaticky koupí a tady vám vyjde zpráva, že jste dostali peníze. To je váš příjem peněz. Takže ten Teamster slouží v podstatě jako takový přepraviště. Z plantáže to vezme surovinu do výrobny, z výrobny to vezme surovinu do skladu a převáží to. Když máte pak, když bychom tady pak měli takhle jako spousta budov různých výrobních, tak když se podíváte, tady je jenom 6 lidí. Těch 6 lidí to třeba nestíhne obhospodařit všechno, to znamená, budete chtít postavit jako druhou, aby to zvládali, protože jakmile to nebudou stíhat, tak vám to vázne, to zboží bude furt tam zůstávat a ta efektivita nebude tak velká. My teda produkujeme už nějaký rum, myslím, že. Jop, 525 rumu. Pokud se nepletu, tak on pro mě bude chtít, no to uvidíme, v té obchodní,